Mutěnické bundy jsou částí obce Mutěnice, kde o čtvrť s asi největší koncentrací vinných skvítků na jižní Moravě, je jich tady cirka 500. Mutěnice udržují folklorní tradice umocněné polužáckými kroji, slováckými písněmi a tanci. Můžete přijet na klasické hody, nebo třeba na mutěnické vinařské dny s tradičním zarážáním hory. Vinařské dny se konají vždy první zářijový víkend a jsou pochopitelně spojeny s ochutnávkami vína a burčáku. Kateřinka husy pasla, vyšívala.
doporučuji navštívit vinný sklep Vinařství pod kopcem. Děkuji za shlédnutí videa a zas někdy příště.